Děti, děti, jestli pak uhádnete, kdo mě dneska volal. Mami, nevím, kdo volal, taťka volal z práce. Mami, já taky nevím. No, děti, představte si, že mě volala teta Helenka. A co chtěla teta Helenka, mami, že ti telefonovala? No, děti, narodili se jí morčátka. Pamatujete si, jak jsme se byli podívat na ty morčata? Ano, mami. Takže teta má malinký morčátka? Mami, mami, to je pěkný. Ano, teta, co má morče, tak se narodili morčátka. Já bych se na ně chtěl jít podívat, mami. Mami, mami, tak ať je taťka z práce, mohli bysme jet. Mami, prosím, prosím, nechceme vidět tatino morčátka. Děti, tak až přijde tatínek z práce, tak se ho zeptáme a mohli bychom jet. Hurá, mami, hurá. Mami, mami, hurá, a kdy pak se narodili, jak jsou stará? No, Pepi, před 2 dny. Tak já jdu vyhlížet taťku z okna, pojď, Pepino. Já jdu, jupi, jupi. Mami, mami, já už vidím taťku, už jede z práce, už vidím tu jeho fofrkáru. Mami, tak mu to hnedka řekni. Ano, děti, tak počkáme, ať přijde domů. Mami, taťka už je za dveřma. Můžu mu to říct já, mami. Dobře, tak mu to řekněte vy, děti. Ahoj, Tome. Ahoj, Pepino. Ahoj, maminko. Jak pak jste se tady celý den měli? Ahoj, tatínku. Tati, ahoj. Víš, kdo dneska volal mamince? Nevím. Kdo pak volal, maminko? No, tatínku, ty ta Helenka. Tati, představ si, že se jim narodili morčátka. Pojďme se za nima podívat. No, maminko, Pepino, ty bys chtěla se podívat na morčátka? No, tatínko, my tě vyhlížíme, my se na tebe těšíme, že bychom jeli. No tak dobrá, pojďme do auta a pojedeme. Hurá, hurá, tati, jedeme. Jupi. Tati, kdy už tam budem? Tomiku, za chvilku, tamhle v dálce už vidím tetu Helenku. Tati, já už je taky vidím. Maminko, už přijíždíme, už se blížíme. A už slyším morčátka. Je, já taky něco slyším. Maminko, myslíš, že to je hlas morčátek? Ty umí také povídat. Dobrý den, ahoj, tak vás tady vítám. Tak jste se přijeli přece jenom podívat, jste to dneska stihli. Už vás tady s Lucinkou vyhlížíme. Ano, teto Helenko, přijeli jsme se podívat. Ahoj, Lucinko. Tak se pojďte podívat na morčátka. Ano, už jdeme. A už se tati moc těším. Já taky, Tomiku, já moc. Papino, ty jsou krásný, takový malinký. To jsou, ale mami, ty jsi říkala, že jim jsou prý 2 dny a oni už vidí a chodí. Ano, Pepi, morčátka ty už se rodí, takhle veliká. A mami, oni už nás vidí. Ano. To nejsou jako myši nebo králíci. Morčátka už se rodí s očičkama, takhle už otevřenýma a vidí. Oni si něco povídají. To a docela nahlas, maminko. A jak už cupita, jak chodí. Ale když jsme byli u dědy a viděli jsme malý králíčky, tak ty byli v hnízdě a byli slepí. Ano, Pepi, protože králíčci, ty mají slepý očička, těm trvá 10 dní asi, než vidí. To je zajímavý, mami. Oni se nás asi trošku bojí. Kde mají vlastně maminku? No, ta, počkej, ona ji přiběhne za chvilku, asi jim dá mlíčko, nakojí je. Tati, tady už běží jejich maminka. Asi se nás bála. Je. Ona jde za těma miminkama. Pojď. Tomiku, pojď stranou, ať jde za miminkama. Asi se nás bojí. Si děti, dívejte, co se bude dít. Ona nás očuchává, mami. Ona nás zase očuchává. Ale mami, podívej, ona má černý... Au. Ona má černý flíček na obličeji. A miminka to nemají. No, oni si něco povídají, mami. To jsou asi po tatínkovi, ten taky nemá černý flíček. Podívej, teď nás všichni očuchávají. To je sranda. A jak si povídají nahlas? Škoda, že jim nerozumím. No, Pepi, ani já jim nerozumím. Oni jdou pryč teď.
Morčátka, morčátka. Tomiku, pojď po nějaký lísteček. Pínek pamperišky, jestli ho budou papat. Tady neseme lístečky pamperišky. Lupínek, pojďte papat. Morčátka, pojďte papat. Tady jsme vám přinesli travičku. Oni se asi bojí. Já bych je chtěla domů. Pepi, kdyby ses o ně nepostarala, chodí do školky. My se můžeme zajít za tetou Helenkou, že? Ano, děti, můžete kdykoliv přijet se podívat na naše morčátka. Jste tu velmi vítaní. Lucinko, a vy si ty dvě miminka necháte? Já ještě nevím, Pepinko. Uvidíme, říká tatínek. Podívej, mami, oni pijou mlíčko, ty malinký. Je, ty pijou, to je hezké. Asi jim to chutná. No budeť, vám taky chutnalo, děti, mlíčko, když jsem vás kojila. Mně se líbí ty miminka od morčátek. Mně taky, Tomiku. Tak děti, už je nebudeme rušit. Oni taky potřebují klid. Jsou to miminka. Podívejte, paní máma už se tady meje. Jsou moc pěkný. Teto Helenko, jsme moc rádi, že si nám dala vidět, že jsme je mohli vidět. Tak se děti rozlučte s morčátkama. Tak ahoj, ahoj morčátka. Ahoj. A jak se budou Lucinko jmenovat? No, já nevím, on tatínek ještě neví, jestli je kluk nebo holčička, ale říká, že se podívá, až přijde z práce a podle toho vybereme jména. Aha. Tak my si zase někdy přijedeme podívat. Určitě, děti, přijeďte, budeme se těšit. Papa. Tak se mějte hezky, nashledanou, ahoj. Ahoj. Je, tati, tady běží ještě další morče. Jo, to je ten jejich tatínek, mami. Ano. Jsi taky v práci. To je tatínek od morčátek. Podívejte se, jak se s ním vítají. Tak, ale my už jedeme opravdu domů. Tak ahoj, morčátka. Ahoj. Maminko, právě mi volal traktorista Péťa, že nám veze domů velkou úrodu rajčátek. Je, tatínku, to je pěkný. Tak to, abychom už jeli? Ano. Abychom stihli. Tomiku, rychle si nastup a jedeme domů, přijede pan Péťa. Ano, tati, už nastupuju. Tak a jedeme. Tak, maminko, už jsme doma, ale pana traktoristu Péťu tady ještě nikde nevidím. Asi přijede každou chvíli. Tak jsme to, tatínku, stihli dřív než on, to jsem ráda. Tati, já už slyším traktor, asi už jede pan Péťa. Já taky, mami, něco slyším. Ano, Tome, už vidím. Traktoristu Péťu. Pane, podívejte, plný přívěs rajča nám přivez pan Péťa. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, Pašíkovic rodinko. Máte radost? Krásný rajčátka vám vezu, že? No nádherný, pane ano. Péťo. Já mám moc rád rajčátka, pane Péťo. Já taky. To mám radost, že vám chutnají rajčátka. Tak si je vyložte a já jedu dál. Ano, vyložíme je. Maminko, pomůžeš mi? Ano, tatínku. Děti, vy si běžte rád Denču a my za tím tatínkem vyložíme rajčátka. Pojď, Denčo, jdeme běhat na zahrádku. Tak, maminko, jsou veliká. Ačku, tady je složím a já večer šťavnatá. Ještě zpracuju. Podívej, jak jsou krásně červená. Krásný jsou. Já je zavařím, udělám nějakou čalamádu. Představte si, pane Pašíku, že takových přivěců už jsem dneska odvezl 10. Pane, tak to jenom od rána jezdíte, pane Péťo. No, pane Péťo, to jste se ještě nezastavil. No, taky, že už jedu domů, tohle je poslední. Tak vám moc děkujem a příště můžete přijet zas.
Určitě si na vás pomenu. Děkujem, nashledanou. Hezký den, nashledanou. Tak nám, maminko, uvaříš něco dobrého k večeři z rajčátek? Ano, uvařím, tatínku. Co pak bys si zdal? No, máme přeci všichni rádi lečo. Hurá, lečo! Hurá, tati, já si dám hodně plnej talíř leča. Tak já ho jdu děti dělat. Tak si ještě chvilku venku hrajte, až bude večeře, tak vás zavolám. Hurá, hurá!